Pavlovská. Chtěl jsem se zeptat, mohu vám nabídnout vodu, nebo si počkáte na víno? Počkám si. No, to je rychlý. Děkuju. Co to máte? Prosecco. Já myslím v ruce. Já se mám v ruce. To nebylo dovolený. Aha, tak to je moje úplně nová kniha. To je pro vás. Milý Bene. Jo, a to je kolikátá? 33. Jako třeba 30. Nevím, jestli to bylo slyšet, tady někdo říkal ty krávo, jako. To je ale bylo obdivuhodný. 33 knížek, to je neuvěřitelný. No, Vývek má víc. A vy soutěžíte takhle? Já nesoutěžím já, ale moje vydavatelka asi ano. Kolik ztrácíte? Ona mi jednou říkala, já jsem říkala, Romano, píšu jednu knihu ročně. To je jako dobrý, ne? A ona říká, Vývek píše dvě. Jasně. No. Takže byste, a vy jste taky měla období, kdy i dvě jste dala? No, asi dva roky. No, jo, to tak. Pak jako jsem to už nedokázala. No a kolik ztrácíte na pana Vývega? Jako knih? Hmm. Nevím, 8? Já nevím. No, tak to máte co dělat, třeba. To máte co dělat. No, ale zase vy jste jako toho hodně. Takhle a stíháte to do uzávěrky, protože každý rok napsat knihu? Ne. Ne. No a to, jak to vypadá? Pro mě jsou uzávěrky taky orientační. Což každé nakladatelství jistě potěší, když má připravenou, řekněme, reklamní kampaň. Nová kniha, ale nevalská. Není dopsaná ještě, ale my už... No, prostě, oni s tím počítají. Takže já si myslím, že oni už ty termíny mi kladou jako s tím, že vědí, že to bude jindy. Oni jako antidatujou pro mě ty termíny. Oni vám řeknou do června, ale počítají, jo, že to dostanou. Ale já stejně tak občas jako převezu, protože moje prodleva je ještě větší. A v čem je problém, že to nejde napsat, nebo ten nápad chybí, tak 33 knih je hodně? Takhle, jako, když někdo chce psát, tak musí mít sitzfleisch. Uh-huh. Jo, já vždycky pozoruju ty strašně hubený spisovatelky, vůbec jim nevěřím, jako, protože tam musíte sedět. No jasně. U toho. Sitzfleisch jako vizuálně mám. Jo. To je v pořádku. Tak ale je problém. Problém je si říct, že tu mysl musím použít. Jo, takhle. Musím, ať je to sebe víc blbý. Tak jako já to musím vymyslet. A pak to musím těma rukama tam dostat. Jo. A ono to prostě začít, přinutit se, jo. Neříkat si, že je lepší jenom sedět na terase a čumět ven a tak. Víte, jako tato fáze, ta je tam jsem já velmi komplikovaná. Já jsem v té první fázi, já sedím a čumím a říkám si, to by bylo hezký napsat knihu. No ale pak už nemám ani radost z toho čumění na té terase, protože jsem vynervovaná, že bych měla psát, že jo. Takže já si vlastně to kazím všecko. Takže jdete a radši tu knihu napíšete, aby byl pokoj. No to už, to ze strachu už píšu. Jo, vyhrožuji vám. No ne, ale tak 33 námětů najít, to je... A vy máte někoho, na kom to testujete? No, ani ne, to bych už nikoho nenajdu vůbec, ale to ani tak nemám úplně. Jenom mám někdy takovou oběť. Ano. Nejlépe po telefonu. A to je většinou moje kamarádka, nebo taky tři kamarádky mám, a těm volám a teď jim to čtu. Většinou ideálně, když jsou nemocní, že se nemůžou hejbat, že leží v posteli a já je ještě dorazím tím, jak jim dělám ty chvilky na pokračování čtení, ale tak to mi tak jako pomůže, ale ani ne možná tím, co mi řeknou, jako spíš tím, že to slyším. Já. Že to čtu, že mám důvod to číst nahlas. Jo. No, tak vy máte... že sama, abych si četla nahlas, abych si připadala jako blázen, ale takhle to má logiku. No, ale vy máte veselé, vtipné knihy, takže očekáváte, že kamarádky se budou smát. To oni asi vědí, že se mají smát, ne?
Oni někdy tak zdvořile se tam pochechtávají, to jako jo. No. Vtipný. No a já ale někdy, já nechci za sebe to bylo tak vtipný. Já chci, aby někdy řekl, že to je hodnotný. Moje matka mi vždycky říká, že to má být hodnotný. Já jsem jí nikdy nevyšla úplně vstříc. Ona měla pocit, že bych to měl být jako všecko hodnotnější. Tak ale musí to být hodnotné knihy. Dokonce no, se to překládá do cizích řečí. No. V němčině, že jo? Ve Francii byly pokusy. Ve Francii byly pokusy? Ano. Proč to nedopadlo? Jídelní lístky, já neumím francouzské, ale jídelní lístky francouzské ovládám perfektně. Co pak? Ne, to byl taky vydavatel jako z velmi teda jako renomovaného francouzského vydavatelství a ten právě v rámci, to jsou jen to je hodně spisovatelů, pak je takový jsou. Můžu teda tě chvilku takhle mluvit, jo? Můžete klidně, co očekáváš, že budete jsou mluvit? Jsou začínající, tím závidím, jo? Teď je strašná spousta začínajících autorů a to je báječný být začínající, protože to je debit, všichni jsou vždycky úplně jako omráčený tím talentem, dostane cenu, je to výborný, jo? Ale u 33. knihy nikdo omráčený není, že jo? Ne. Prostě to. To a, potom jsou, a potom jsou takzvaný grantisti, já jim říkám. Aha. To máte zase hodnotný téma, moje matka byla učitelka, tak chtěla vždycky hodnotu. Hodnotný téma a hned je na to grant. Jo. Jo, to je taky dobrý. To většinou jsou zase taky mezinárodní ceny, za, že to dají ty granty, že jo. A, pak jo, jo, jo. A tenhle ten můj vydavatel, to byl přes granty. Takže ta Francie, že spolupracuje s těma postsocialistickýma zeměma, tak na to dostala, jako dostala to vydavatelství grant. No a on si vybral asi 4 moje knihy a chtěl vybrat povídky a vydávat je. Ale takže jsme, myslím, 2 roky jsme tam jezdili, snad skoro každé 2 měsíce a u oběda jsme rokovali, což bylo krásný. No a pak nedostali ten grant. No ale ochutnala jste francouzskou kuchyni. To jo. To jo. No ale zase v Německu vím, že vyšla kniha. Tam to vyšlo tak... A to je krásný, to je obrovský trh. Tak spravedlivě, no. Spravedlivě? Tak jako tak správně, asi tak ideálně, protože... Ale taky to nebylo ideální, málo kdy co je s knihama ideální. Tam byl knižní veletrh a já jsem jela se svým titulem na knižní veletrh a dokonce v rámci promo jsem si připravila jednu kapitolu v němčině, že to tam přečtu. A... Teď ten veletrh byl veliký a ne, tam míst, taková, to nebyla místnost, prostě jak tam udělají to sezení, já nevím, pro 50 lidí, tak tam mě posadili. A já jsem najednou zhlídla do toho mikrofonu a všimla jsem si, že v tom publiku jsou jenom kluci kolem mezi 15 a 17. Jo. No tak jsem se úplně zhroutila, že? Já kniha pro ženy a teď tam, co to je, jako? A teď jsem řekla, nebudu, já to tady nebudu číst, tý vydavatelce, ale říká, je to zaplacený. No, tam... No tak jsem to četla, ale naštěstí ta kniha začínala popisem mé puberty, nebo hrdinčiny puberty. A oni se chytli, tý puberty. Já jsem tam popisovala, co ta puberta udělala tím mým tělem a to se hodně chytli a oni, ty kluci, co tam byli, oni se prostě začali hrozně smát. Jo. A tak jako hlučet, ale smáli se. A to se neděje na knižních... Ne, tam ne, tam jsou hodnotné knihy většinou. V veletrzích se většinou nikdo nesměje, tam je takový to jako ticho. Takový to začtené ticho. Jako plné prachu. A tak. No a tím pádem, že to bylo, tak vlastně běželi z televizí, z RTL a ze zahraniční televizí, podívat, co se to tam odehrává. No a v tu chvíli, než jsem se stihla vrátit od toho stolku, kde jsem četla, tak u vydavatelství českého mého vlastně už byli agenti na koupení práv. No to je krásný. Takže to takže pak, díky tak by to mělo být. No. Jasně, no, no. Díky ale německým klukům. Pubertákům zlatý. No ale proč tam byli ty kluci, že jo? Ty kluci tam přece nešli na mě. Ty kluci, kteří vůbec byli nahnaný, to byly nějaký učňové, aby byli tam nahnaný v rámci školy povinně na ten veletrh a to bylo jediné místo, kde si mohli sednout. Ale na to se dějiny neptají. V Německu vám vyšla kniha.
Protože si to nějaký agent v německém nakladatelství přečetl a říkal, hodnotné, to přeložíme. A jinak je to hezká historka. A vy píšete rychle, protože třeba díky za každé nové ráno, to jste prý napsala velmi rychle. To, ale to tak, ono to tak klame. Já jsem o tom 5 let mluvila. Já totiž, jo, to je moje, já o tom mluvím a myslím si, že je to jako hotový. A pak jsem vlastně šokovaná, že to neexistuje. No, ano. Tak to tak bylo. Takže díky za každý ráno jsem prostě 5 let mluvila a... Vy o té knize říkáte, že ještě je nedoceněná, že její čas přijde? Díky za každý nový ráno. Jo, tady u nás, musím to zaklepat, tady u nás byla doceněná bezvadně i film, ale na Ukrajině. Na Ukrajině to, tam... Na Ukrajině teď vyjde. Teď vyjde? Teď vyjde na podzim. To už je kolik? No, paní velvyslancová ukrajinská řekla, že si myslí, že ta Ukrajina teď se dostala do fáze, že to přijme. Že to už nese. 30 let to trvalo, ne? Nebo kolik? Roku 94. No, tak skoro. No. A tady je hodně Ukrajinců, kdy to nečetli? Že by pochopili? Já myslím, že někteří, tak nebylo to ještě v ukrajinštině. No, to tak ještě dobré vyjde. No, tak. Mluví česky. No. V polštině to vyšlo, tam mě vycházejí většina knih v polštině. No, a to byla velmi úspěšná kniha. Jsme díky tomu pochopili, jak funguje tenhle ten kraj a vaše dětství? No to nevím, jestli jste to plně úplně pochopili. No tak snažili jsme se. Trošku jo, no tak. Tam právě je, že já vlastně hodně prožívám osudy krajiny, ale trochu si z toho dělám legraci, což je právě ta určitá hranice, která je křehká, takže nevím, jestli to... Co na to, maminka? Bylo to hodnotné, tady ta kniha? Tatínek, když byla premiéra filmu, to bylo tehdy ještě v kině Blaník, bylo tam asi 1200 lidí, tak táta měl tendenci ke každému tomu divákovi jít a říct, to není o mně. A když byli asi u 400. diváka, což moji matku už absolutně přestalo bavit, tak říkala, samozřejmě, že to není o tobě, protože ty jsi mnohem horší. Vy jste měli krásný dětství. Ale tak vy vzpomínáte ráda na své dětství. No, je taky zvláštní, že čím jsem starší, tak tím se divím, jakože jsem to přežila. Jako, co přesně jako myslíte, jak jste si hrála na gulag? Já jsem si, pozor, hrála na útěk z gulagu. Pardon, ne, se omlouvám. to je blbost hrát si na gulag, ale na útěk z gulagu. A jak jste utíkala, jak to bylo dramatické? To jsou je dramatický. Teda takhle, kolik vám bylo, když jste utíkala z gulagu? Já se od 5 let. Od 5 let. No tak pozor, tak můj strýček byl v gulagu. Ano. Můj strýček byl prezident Huculské ukrajinské republiky. 2x. My máme prezidenty v rodině. Takže takhle, když někde se třeba říkalo, já budu prezident a všichni se smáli, jo, tak u nás to byla pravda. Ano. Jako kdybych já řekla otci, já budu kandidovat na prezident, tak on řekl, no konečně. Ano. Jo, úplně vážně. No jasně, no lidi, jako jasně. Ale takže a 12 let byl v gulagu strejda a bydlel vedle nás. Jo, takže tam o ničem jiným se u nás nemluvilo. Jo. Takže mě to pronásledovalo. Já jsem nemohla nosit, teďko by se šílel strejda s mým otcem, jak se nosí ty prošívený kabáty. Že? To mám díky za každý ráno. To u nás absolutně zapovězená věc, že oni tam nosili ty vatovaný, no jasně, prošívaný kabáty. Já, když jsem si pořídila první vatovanou bundičku nebo jakou tu peřovou, rozstříhali mi ji, že jo. Dětci, oba dva vzteklí, že jo. Krásný, nesnesli, jestli... že jo. No. A bydleli jsme v garzonce a jezdili k nám Ukrajinci. A všichni tam bydleli. A do toho vy jste si hrála na útěk. A já jsem seděla na křesle, takovým z těch 70. let potom to bylo, a no to bylo dřív vlastně, takové vajíčko křeslo. Ano. A měla jsem všechny deky, takové nastřádaný kolem sebe, byla jsem zabalena hlavu v šátku. Zima, a měla jasný. Jsem v ruce panenku Olenku, to bylo moje dítě, jo. A seděla jsem jako na voru v Severním moři. A plula jsem z Vorkuty. No jasně. Z Vorkuty. A byla jsem vlastně velice klidný dítě, že jo? Že já jsem furt seděla zabalená v křesle a jenom jsem čuměla, že jo? Abych nespadla do moře, že? No. Kolik hodin jste plula tak denně? Třeba 8. 8? Ne, připomínáte mi koptu, který řídil autobus, ale ten přitom vydával zvuky. To vy jen voda jako... Ne, já jsem občas tak jako dávala pozor.
Vyhejbala jste se krám? Aby mě to nezasáhlo tam nějak, no. Nebo to klouzalo, jestli nejsem na šikmý ploše. Tak. Jo, jo, jo. A ty deky, a to mi zůstalo. Takže já pořád kupuju deky. Pořád jako přemýšlím, jestli na zimu máme dost dek. Kolik jich máte? Hodně, jak mě vidím, někde deku jdu po ní. No. A někdy před spaním, já nemůžu usnout, tak je počítám v duchu. No proto se ptám, kolik jich máte? Někde po... 231, 200. Říkalo se ovečky, to vůbec úplně ne. Ne, to je strašně nudný. Tak jsem zkoušela milence, že nemůžu vzpomenout. Že? Tak, teď jdu po dekách. No jo, no tak ty se vyplatí. No ale vy vůbec máte takovou velkou rodinu, nebo si potrpíte, ne, na takový... Aby to bylo rodinné. Vy všichni žijete v jednom domě, pokud vím? No tak všichni tam nežijeme. No tak ne všichni, celá Ukrajina ne, ale jako... Ale že to máte ráda, že většinou se tak jako snaží ty děti od rodičů utíkat a tak? Já jsem byla jedináček. Ano. V takém mužském světě svým způsobem. Pak tam byla ta moje velmi ambiciozní maminka, která chtěla ty hodnoty. A tak no jasně, no vlastně jsem tam pořád, já jsem nikdy vlastně nebyla sama doma. Ještě. Ještě nikdy se nebyla. To by byl šok, ne? Ne, takhle, já jsem byla jednou sama doma. A to táta, on se mnou někdy hrál hry na co kdyby. No. Jo. A hra na co kdyby se hraje To mě zajímá. No, takže co kdyby tě v lese rozsápali vlci? Co kdyby? Co kdybys byla sama doma a dobýval se na tebe vrah? A otec jednou jako v rámci výuky té hry mě nechal samotnou doma. Ano. No. A dobýval se na vás vrah. Zvonil. A dobýval se. A já jsem říkala, kdo je tam? Je vyřízená. A on říkal, tvůj vrah. No. A když jsem nechtěla otevřít, tak do těch dveří kopal a snažil se dostat dovnitř. Takže já jsem od té doby už nikdy... To bych taky nechtěl vyřízená. Nebyla sama doma. Co na to váš psycholog? Nepotřebuju. Máte knihy, ze kterých se vypíšete. No ale já vím, že vy tak jako ráda pořádáte rodinné oslavy. To jste měla ráda od dětství? To nestihnu se napít. No napíš, ne, já počkám. Nebo můžu mít další otázku třeba, jestli chcete. Někde jsem četl, že prý máte ráda rodinné oslavy, když se tak sejde část vaší rodiny. I tak je to hodně lidí. Jak to tak vypadá, když máte rodinné oslavy? To jsem řekla. To jste řekla? Neřekla jsem, že nemám ráda rodinné oslavy. Ne, vy jste říkala, že jste kdysi neměla ráda, ale tak jako jo, někdy čas. Ano, to je pravda. Žež, vy to víte dobře, co já si myslím. No já jsem je neměla ráda, protože to bylo strašný, protože právě tam všem otec říkal svůj názor. A když s ním nesouhlasili, což vždycky někdo se tam našel, třeba moje matka, tak on pak je tam zamknul a... tak dlouho, dokud nezměnili ten jiný názor, což k tomu hodně pomáhal alkohol. Změněn názor. 3-4 dny u nás bývali ty lidi. A no, a tak to jsem se bála. Dokonce, když otec slavil narozeniny, tak já už jsem jako vždycky předtím se nastěhovala k nějaký kamarádce, ale to mi dovolil až tak v 16, abych tam jako nebyla. No. Ale teď se proměňuju zvolna. Ano. V toho mého otce. Naftu. Taky mám chutě někdy tam zamknout a dokud mordovat je, dokud nebudou se myslet to, co já. A taky i v tu moji matku se měním. No, to zase byla taková... Vyžadujete hodnotu? No, kritická velice. I vůči vám? No, absolutně vůči mě. V životě mě nepochválila. Nikdy jste, takže nikdy žádnou hodnotu jste nakonec nevytvořila? Ne. Ne. A když jednou někdo říká, a není to krásný, jak ta haločka, jak je v té televizi, a moje matka říká, je, můžu ji vypnout. No. No. Šťastná to žena. Ale ona nejenom, že mi jako nelichotila, nechválila, no nelichotila, to vůbec nechválila, ona, to bylo velice obtížné vůbec existovat, jo. Že si třeba pamatuju, že jsem se jednou chystala na nějakou akci, kde měli být sponzoři a vůbec mi na tom záleželo. Tak teď jsem se oblíkala komplikovaně, že ona vždycky říká, ty chodíš v těch černých hadrech.
Tak já jsem zkoušela ty černý jádry z jednoho a druhého, Všechny nějak se mi srazily, že jo, vždycky jsem to musela. To se stává. No. A pak jsem se malovala komplikovaně, že pak jsem šla do kuchyně, ta máma luštila sudoku. A já jsem říkala, mami, jak vypadám? A ona jenom tak ležerně zlídla od sudoku, podívala se na mě, říká, dobře, chudínko. Pak jděte šarmit někam, že? No ale zase těch námětů pro knihy. S takovýmhle životem. No a měníte se, k tomu patří ta vaše proslova pohostinnost? Jo, tak to pohostinná, to jsem, synu. Slyšel jsem, že nějak vaše děti říkají, abyste nezvala úplně všechny lidi k sobě domů, který potkáte? Že u vás mohou bydlet? To je pravda, no, to ano, to u nás občas, jestli chcete, tak můžete. Můžu přestat. A jak dlouho se tak u vás smí pobít? No, než měním názor, patrně. Myslím si, že naposledy tam Olga byla asi 8 let. Jo. A teď zrovna dneska jsem se slyšela, jak jedna moje kamarádka říkala, že jí budou dělat nový podlahy, že to bude komplikovaný a já už ne. Jirenko, tak pojď k nám. Můžeš u nás bydlet. Prostě ze mě to tak vyjede vždycky, že může být u nás, no. A zbytek domů, co na... Redaktor z rozhlasu jsem říkala, ty musíš tak dojíždět, tak rovnou budeme u nás, nebuď u nás. Nahrajeme to doma. Jo. No. A zbytek toho domu, co na to říká třeba dcera? Oni to neví. Oni to neví. Oni to zjistí potom, až když tam někdo je. No ale vy máte hezký vztah s dcerou, že se tak kolem půlnoci scházíte, debatujete o životě? Ne, my se na něco díváme, na nějakou pitomost většinou. Ale to je jako... Já to chtěl vzít tak jako. Ne, to my vůbec nedebatujeme, ale fakt je, že to je takový náš jako před spaním. Já si myslím, že je prostě zdravý pro mě, abych šla ve 2:45 do postele. A, to je zdravý. No to pak tak můžu ve 3 usnout. Přepočtete všechny ty deky? Knížku? Přečtu? Nějakou? Nebo půl knížky, nebo čtvrt knížky, podle toho, jak je. A pak tu deku a pak... Pak počítáte ty. Pak prášek a zpět. U 350. deky si vezmete prášek a pak už to jde. A pak ráno stanete a začnete. No a s dcerou po těch 12 nebo 11:45 do těch 1:30 se na něco díváme. A co se díváte? No na Netflix. Něco, jo, takhle, tak. Něco vždycky, něco chci najít takovýho. Jakou komedii? Ne, chci najít, ano, většinou něco velmi nehodnotného, co by mě nerozrušilo. A někdy je to tak blbý, že mi to rozruší úplně. To se nesmíte dívat na české komedie. No ale mimochodem... Jsou pomalý. Ty jsou, to je na vás pomalý? To je na mě pomalý. A to je zajímavé, já si pouštím televizi jako kulisu, když píšu. A nesmí tam být nic českýho. Jo. Protože mě to ruší ty strašně dlouhý pauzy, co tam jsou. Všimněte si u nás každý, a ještě je to taková intonace. Sedni si, ahoj, ahoj, kam jdeš, jo? A já úplně jsem tak nepokojná, jo. Takže to musím pustit nějaký americký sitcom, kde to trošku jako frčí, jako v tempu, no. Nějaký rytmus, aby to mělo. Jo, to se potom jako pracuje dobře. No ale vy s dcerou dokonce nějak jste navrhovali nějaký věci, ne nějaký... Navrhujeme šaty. Šaty navrhujete. Ale nejenom, jako nemusí to být jako takhle veliký šaty. Jako. Víte, já jsem vůbec nemluvil o velikostech. Já vždycky mám pocit, že se lidi neviděli, ale moje dcera váží 50 kilo, takže ona je taková. Takže XS velikost až prostě tam nahoru, no. Na druhý škále. Jak to vypadá ta vaše diskuze o těch, jak to bude vypadat? No. Tak vy chcete černý, předpokládám, aby to bylo... No, dcera taky chce černý. Taky černý. No, jasně. Takže to je černý. Taky někdy občas jdeme do jako strašně vzoreček. Tam to no to se odvážete, taky. Ale. No, ale už jsme pochopili, jak to fungují ty zahraniční principy módy. Protože ty vzorečkované látky jsou dražší. Takže, a musíte toho objednat třeba 250 metrů. Jo. To znamená, že pak jasně musí být pokyn, to se nosí, teďko je fialová, nejlepší vzoreček. A pak je z toho všechno, protože oni musí vykoupit všechno tu látku a z toho musí všechno ušít, že jo. A další sezona zase jede v něčem jiném. Víte, nesmí vám nic zbejt, ta látka, že jo, to by bylo. A je to drahé. Takže nosíme podle toho, co je za vzorečky, podle toho, co nakoupějí. Tak. Jo, takhle. A co bude takhle jako na jaro?
Jarní móda. Něco červeného, něco tam máme. Něco červeného. Vy máte něco červeného nakoupeného. Něco jsme nakoupili 250 metrů. Jo, tak to budete. Ne, tak my jsme taky jenom na e-shopu a je to jako malá kolekce Halina Natálie a právě ty šaty jsou zajímavý v tom, že je to eko, protože dcera je ekobio, tak je to ekobio materiál a jim se to pověsí hned, je to suchý a je to italský materiál a vlastně spolupracujeme ale s francouzským jedním návrhářem, je komplikovaný, ale prostě ten stejný střih je pro X. Hrozně vás to zajímá, že? Jo, takhle chtěl jsem se vědět, i pro chlapy. XS i tam na druhou stranu. A je to i pro chlapy, nejenom dámská móda? Ne, protože my ne, s Michalem zase nic. Nemám pro muže nic. Typický. A já mám červenou rád. No, my bychom to tak nosili. Budu na to myslet, čo? Budu na to myslet, ale to je velká výzva. A on má rád italskou módu? No. Italský vzorečky, to je jako na to si potrpí. Jdeme už na to. Od dětství. Už máte termín na novou knihu? Termín nemám, ale mám nápad. Tak to je dost naopak, ne? Tentokrát. Ne, ten nápad já mám, ale pak dlouho ho hýčkám. Jak dlouho budete? Dokdy smíte hýčkat? Myslím si, že rok. Rok smíte hýčkat? No takhle, asi bych to měla, aby nebyla takhle jako teďko letos, tak by asi tak 8 měsíců no, by mohla hýčkat. Jako těhotenství, 9. Právě si říkám, 9 si dáte. No. 34. dítko, to bude krásný. Takže někdy za 9 měsíců se můžeme těšit, když to stihnete. Vidíme. My se budeme těšit. Já vám děkuju. Halina Pavlovská. Děkuji.